Tři, dva, jedna, teď. Tak, teďka tu máme Lucku ze Suffering Souls, která mi právě teď zodpoví pár otázek. Hej, pár, tři, čtyři a já si je budu číst, jo, víte, protože slyšela, co to má na starosti, tak natáčí. Takže, za prvé, jak se cítíš jako jediná žena mezi tolika muži? No, spívám s nima od 17 a jsem v podstatě, nebo takhle, Vašek, náš bývalý kytarista, nedávno odešel a on byl pro mě jako můj tatínek. Tohle jsou spíš moji bráchové, který hrozně chlastají. A je pravda, že vždycky, když se něco posere někde, tak mě podržejí. Takže oni jsou v podstatě pro mě taková moje rodina. A když ho dlouho nevidím, tak se mi po nich stejská a to nedám na ní dopustit. A mám s nima ráda sedánky uzelený. To máme rádi všichni. Druhá otázka. Jaká písnička je pro tebe to z vašeho playlistu, kterou zpíváš nejradši? Tak dneska jsme aktuálně udělali novou věc, nebo zahráli novou věc. Je to nafrněná od Báry Polákový a ta je pro mě současně top, protože to byla první věc za celou tu dobu, co s klukama zpívám, která mě bavila už od začátku, od prvního tónu, kterou jsme vyhráli na zkouškách a pak vůbec i na tom vystoupení. Nebo to prosím tě říkaj, to prosím tě víš. Každý důvod smyšlí, prosím já, co si to říká. Všichni díli pošáli, pošád rozsobrá. Všichni díli pošáli, a všechno, co se to říká. Všichni díli pošáli, to se tak prostě ví. A druhá otázka? Ha, třetí. Zpíváš od mala nebo si dostala jen tak ponuku? Nespívám od mala. Když jsem byla malá, tak jsem hrála na flétnu. Zpívání mě vůbec nebavilo. Na základce jsme si měli vybrat mezi zpěvem a výtvarkou. Šla jsem na výtvarku, na gymplu taky na výtvarku. A pak jsem si vlastně vždycky zpívala jenom ve vaně. Ve sprše. No ve vaně, když jsem sprchu neměla, pak už je ve sprše. A jednou jsem se na jedné zábavě opila s mým kamarádem, tam jsme si dali něco od komunálu a od té doby vlastně jsem zjistila, že to není úplně tak hrozný a že bych zpívat mohla v nějaký... Vlastně to bylo s klukama, no. Bylo poprvé, co jsem byla na pódiu a od té doby jsem s nima. Takže, čtvrtá. Tvoje tři nejoblíbenější kapely. Já teda nemám úplně nejvíc top nejoblíbenější kapelu. Líbí se mi celkem Within Temptation, zpěvačka Adele výborná. Pamatuju si v mých 12, když mi táta pustil první koncert Tří sester, který jsem kdy viděla, tak ten byl super. Písnička Angelo mutuje mě ovlivnila na celý můj život. Tvoje nejoblíbenější jídlo? Dušená mrkev, hovězdí, brambory. Na jaký koncert bys si chtěla jít? Fakt vysněnej. Hele jo. Já jsem vlastně zapomněla u těch kapel, když jsem byla malá holka, tak jsem poslouchala Westlife, což je boyband někde z Irska. A já jsem vždycky hrozně chtěla jít na ně. Nejoblíbenější místo? Myslíš jako v republice tady nebo? Kdykoliv. Něco, co je pro tebe jako... U babičky. Tam to mám ráda. Sport? No, řekla bych cyklistika, protože jsme spolu jeli na kole a víš, že jako ráda jezdím, ale já jsem teďka už 2 měsíce hrozně líná. Ale chtěla bych dělat canyon cross, běhání se psem, teď mám ještě něj, víš, tak to bych chtěla. No dobrý, takže canyon cross. Jakou máš školu? Školu? Školu mám gympl a kolu nemám. Co jsi jako malá přála dělat, až budeš velká? Jezdit na koni. Jezdit na jokejem. Splnilo se moc těžka. Ale vejšku na to mám, 64 cm. Moje nohy je velikosti 37. Ruku nevím, ale mám i nejmenší z rodiny. Vždycky jsem si myslela, že malá ruka je znakem debility. Není. Nosíš brýle furt nebo jenom teď? Nosím brýle furt, protože nevidím na dálku. A jo, a sluneční nenosím, protože to na tyhle nenasadím. A zatmavovací skla nemám. Mám čočky. A ty nosím jenom na sport, většinou na lyže a na kolo. Nejoblíbenější herec?
Ještě já nevím, jak se jmenuje. Matt Damon. Seriál. Seriál Červený trpaslík a Big Bang Theory. Klapka. A co dál? Klidně řekni znovu. Mám jít jako vysnala. Já mluvím zprostě a to tam nesmí být. Komu to budeš? Může. Jo, dobrý, takže mluvím zprostě. Co oni to mají za ten festiák? Jak se jmenuje festiák od tří sester? Napověs mi. Keltská noc. Takrát jsem byla, jo. Všechno, Eva Farná jsem líbí, ale to nemůžu říkat před klukama. Roky vejšky, zootechniky, hrabala jsem se v krávách. Taky, i když to je sračka, prosím tě. Ale to je sračka. Udělal jako reklamu a on se to prodal.